Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 5, 43, 66, 63, 27, 33, 18, 52, 51, 54, 30, 55, 1, 70, 13, 71, 25, 23, 59 a číslo 9. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 2, 1, 6, 6 a 9. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.